Na houbové risotto ve větší pánvi rozehřejeme rostlinné máslo, přidáme cibuli a smažíme ji do měka za častého míchání. Potom přidáme česnek, nakrájené houby, sušený tymián a vaříme, dokud houby nezměknou. Poté přidáme rýži na risotto, promícháme, přilijeme trochu bílého vína a za častého míchání vaříme, dokud se všechna tekutina nevypaří. Potom do pánve nalijeme nabíračku vývaru a mícháme, dokud se vývar nevstřebá. Přidáme další nabíračku vývaru a zase mícháme, dokud se tekutina nevstřebá. Takhle pokračujeme do změknutí rýže. Pánev sundáme z plotny a vmícháme rostlinnou smetanu, lahůdkové droždí, sůl a pepř podle chuti. A máme hotovo. Risotto podáváme posypané čerstvou petrželkou. Děkuji za zhlédnutí, dobrou chuť!